Tak my vás, Luci, vítáme už u čtvrtého dílu našeho podcastu Ostrov rebelství. A to rebelství naše, to prostě není takový to bezohledný, to je rebelství laskavý, který vede k tomu, aby jsme žili ty životy prostě podle sebe, aby jsme se nenechali svázat tím, čím nemusíme. A dneska to budeme mít takový speciální a spontánní, protože já tady prostě položím otázku, o který Luci vůbec neví. Oh my Takže God. Luci, a není to nic velkého. Ale já se tě chci zeptat, jakou vnímáš souvislost mezi rebelstvím a sebeláskou? Je to tady. Já vás taky všechny zdravím tady v pozadí tohohle dneska rebelského podcastu pro mě. Elistej na mě připravila něco. Takže, jakou vnímám souvislost mezi rebelstvím a sebeláskou? Mm. Taková záludná otázka. Mhm. Jo, a vlastně bych řekla, že to je jakoby mezi tím naším rebelstvím, protože to Jo, rebelství může být pojímaný jako jinak, ale mezi tím, jak vnímáme to rebelství my, jak ti to tam jo, vlastně jako souvisí. skvělý. No, hele, mě hned napadlo, že to je vlastně krásná souvislost, jako krásný přirovnání rebelství a sebeláska, třeba jako v rámci nějakého mýho žití, jak já se jako projevuju, jak vlastně žiju. Uh, Vždycky jsem byla taková jako hodně rebelská, že když jsem s něčím jako nesouhlasila, tak jsem hrozně chtěla jít jako proti proudu. To bylo Mhm. dřív, to trvá i teď, ale teď na sobě hodně vnímám, že dokážu být takovou laskavou rebelkou pro sebe, když chci překročit třeba nějakou jako moji komfortní hranici. A vnímám, že to je vlastně pro mě to nejlepší. A vlastně to rebelství, takový to v sobě, co tam má každý ten oheň, ti k tomu vlastně pomáhá, jako k té odvaze to vlastně udělat. Mhm. Bejt rebelská vůči tomu, v čem si doteď jako žil nebo žila a udělat ten krok vpřed. I když prostě tvoje okolí třeba absolutně nechápe, co prostě teďka momentálně jako děláš, že to děláš úplně jinak než doteď, že myslíš úplně jinak než doteď. Teď doteď si říkala tady to, tak jak to je možný, že teďka prostě zase máš tady ten názor? Protože prostě cítím, že to je pro mě to nejlepší. A ta moje vnitřní rebelka mi vlastně k tomu fakt jako hodně pomáhá. Takže já vnímám tu souvislost v tom, že na toho vnitřního rebela se dokážeme napojit všichni a právě ten nám pomáhá k tomu odvážnému kroku vystoupit z něčeho, v čem možná cítíme třeba frustraci nebo prostě stagnaci, nenaplnění, v čem se jako už necítíme dost dobrý a chceme vykročit ven, ale nemáme tam takovou tu sílu. Takže zavoláme vnitřního rebela a ten nám k tomu pomůže. Jo, jak jsi teď na konci říkala, tak já jsem si vlastně říkala, že jako to vykročení, že, jo, že udělám něco jinak, že to prostě udělám i jinak, než by ostatní čekali, než by se mělo třeba. Tak jakože ten akt té sebelásky je vlastně to vykročení. Že to vykročení, takhle, že to vykročení je ten akt té sebelásky. To, že vlastně se dávám na to první místo, uvědomím si, co je pro mě důležitý, že to opravdu potřebuju. A potom to s nějakou laskavostí, ne s takovou tou rebelí, tak na všechny kašlu, je mi to prostě úplně jedno, jestli to někomu ublíží nebo ne, ale spíš tak jako tohle já můžu, tohle v rámci mýho pole, nikdo neřekl, že se to nesmí, jenom se to tak jako, víš, nese tou společností, že by se to nemělo. A já vlastně z té lásky k sobě si to dovolím udělat, i když ostatní jako na to budou koukat, jako že co, tohle prostě se nedělá. Jo, to se nedělá a přesně, jakože sebe dáš na první místo a vůbec nekoukáš na to, co si kdo o tom jako pomyslí. Ani, jakože to se nedělá, to je první věc, prostě, teď ty tady prostě musíš jet tady v tom celý roky, prostě rozvíjet se v tom, v čem jedeš celý roky, vůbec nemůžeš udělat změnu a už vůbec ne ve 36, to se jako úplně zbláznila. Prostě. Uh, jo, ale když vlastně tady ty všechny pochybnosti z toho venčí dáš jako bokem
A vyslechneš toho vnitřního rebela, který ti říká, ale ty můžeš i ve 36 prostě jít do toho, do čeho fakt toužíš. A když se ti to ukázalo teď, a nemusíš koukat na to, co si kdo pomyslí prostě venku. Nebo prostě jak na tebe budou koukat, že teďka budeš dělat úplně třeba něco jiného. Je to prostě naprosto v pořádku. Takže jo, to mi dává smysl. Hmm. Já teď jako přemýšlím furt nad tou sebeláskou, jo. Já mám ráda ty analýzy, teď si to tady tak jako porovnávám. A teď si jako říkám, jak důležitá je ta sebeláska proto, abych mohla vlastně dělat tohleto rebelství, abych si dovolovala žít podle sebe. Můžu to dělat i bez sebelásky? Nebo to tam potřebuju? Jak důležitá je to jako ingredience tady v tom? Hmm. Ty dáváš dneska jaký záludný otázky. Já nad tím přemýšlí můj mozek. Hustý, hustý. Uh, jako za mě ta sebeláska je hodně důležitá ingredience tady v tom rebelství, protože může to být hranice toho, že ty když jako jenom kvůli tomu, aby si třeba nasrala ostatní lidi, udělala prostě něco jako jinýho, nebo aby si na sebe upozornila jako nějakou pozornost, jenom kvůli tomu, aby si tě třeba někdo všiml. A není tam ta esence právě té sebelásky, že to děláš hlavně kvůli sobě, že ty jsi na prvním místě, že to je vlastně pro tebe to nejlepší, ale je tam už něco, kvůli čemu to jako děláš, že buď chceš teda fakt někoho naštvat, nebo někomu se jako ukázat hrozně, uh, aby si dokázala sobě nebo okolí, že co je jako v tobě a že tam je i něco jiného, nebo prostě já teďka mě nepadají jako různé věci, proč lidi dělají nějaký jako rebelský tady skutky, a nebo prostě třeba za účelem opravdu někomu jako uškodit. Hmm. Tak tam, když chybí ta esence té sebelásky, tak tam není čistý záměr ani jako dovenčí a tam se to prostě hrozně rychle zvrtne. Jakože ten vesmír nebo prostě cokoliv tady okolo nás ti jako, myslím, hodně rychle ukáže, že tohle ne, takhle to prostě Hmm. nefunguje. Buď rebel, ale v té největší lásce vůči sobě, což znamená i vůči okolí, protože když to děláš z lásky k sobě, tak vlastně nikdy nemůžeš jako uškodit tomu okolí. To prostě nejde. To nejde. Jo, jasně, když je to taková ta čistá láska. Ono, Hmm. mně to přišlo, že vlastně ta sebeláska je nějaký takový motor, ze kterého tady ty naše jako rebelské kroky, to, že si něco dovolujeme, můžou vycházet. Ale když to není ta sebeláska, tak to právě může vycházet z něčeho jiného. A ty jsi zmiňovala věci, které už jsou třeba i jako, že fakt chci někde uškodit. A já jsem přemýšlela, že jako mezi tím je ještě takový to, co si vůbec neuvědomujeme. Takový to, jako že třeba moje motivace, to, z čeho to vychází, je, že chci mít třeba peníze. Nebo Hmm. prostě jako chci něčeho dosáhnout. Že jsou to jako věci, které si myslíme, že jsou jako čistý. Vlastně chcem něčeho dosáhnout, chcem si koupit domeček, chcem prostě, jako já nevím, cestovat, dělat hodně věcí. A může to být, že tam chybí ta sebeláska. A pak se mi to třeba i chvíli daří, že jo? A nějak se jako ženu a dělám i nějaký rebelský kroky, ale jakože to potom nebude naplňující, si myslím, když tam chybí ta sebeláska. Že jako, aby to mohlo fungovat, že to musí být propojený jako udržitelně a takže já jsem v tom šťastná, že potřebuji, abych to vždycky jako prohnala tím filtrem té lásky jako k sobě, jestli mi je v tom i dobře, jestli to je opravdu moje. Hmm. Jestli to je opravdu Přemýšlím nad moje. vás, jako by, víš. Jo. Jo, jako tam jsou potom jako důležitý potom ty zase podotázky, jo, že nic není špatného pro sebe, jako z čistý sebelásky, když chci mít peníze, když chci něco dokázat. To je vlastně to je jako přirozený a měli bychom si to jako dopřát. Ale potom jsou tam otázky, proč chci mít peníze prostě za každou cenu, jakože proč? Protože když budu mít peníze, tak budu něco víc, ale jsem ochotnej nebo ochotná prostě jít dělat i věci, které se mnou právě jako vůbec nesouznějí. Proč chci něco jako dokázat v životě? Abych dokázala okolí, že jsem něco víc. Takže tam právě se to hodně jako slučuje s tou sebeláskou. Přesně jak jsi říkala, že pokud tam není, tak stejně ten záměr prostě uklouzne a není nic špatně, přesně jako mít peníze, něco dokázat, ale musí to být pořád jako v souladu vlastně se mnou, se sebou.
aby to bylo v Mm, té jako čistý, vlastně fakt čistotě jako vůči sobě, no. Takže mm, ten směr je jako důležitý za mě v tom rebelství. No. mm. Jo, jak jsem z toho vytáhla jako silnou otázku prostě proč. Proč jdu tím směrem a proč chci ty kroky udělat. Že tím, jak je to silný, tak jako si pak jako i dovolím ty kroky udělat nebo neudělat. A nějakým způsobem si ověřovat, jestli to jde opravdu ze mě, jak já se v tom cítím a jestli je to opravdu moje, anebo je to, že mě žene ta společnost, nebo že to je prostě, že u nás v rodině se to takhle dělá, že jo, nebo prostě jsme na to jako zvyklí, nebo od malička nám říkali, že bys měla něčeho dosáhnout, že bys měla vydělávat, že prostě bys měla být lékařem, jako jsou ostatní prostě v rodině a že člověk si pak až v nějakým jako stádiu uvědomí, že zapomněl na sebe, kde vlastně vidím tu sebelásku, že prostě šel za něčím, teď se mu to i třeba daří, ale najednou v sobě pociťuje, že jako je takový prázdno. Hmm. Jo, je to tak. Já jsem taky jako teďka z nějaký vlastní životního příběhu jako dokázala udělat nějaký rebelský kroky, ale vlastně kam směřovaly ty rebelský kroky bylo, že abych se jako zachránila. Abych prostě zachránila nějakou životní situaci, ve které jsem se jako naskytla. Ale vlastně stejně došlo k tomu, že mě to tam jako nepustilo. I když jsem tam měla to, já to prostě dokážu, já to prostě ukážu tady všem, že to jako zvládnu prostě a tak. Ale vlastně mě to tam za prvý nepustilo a za druhý jsem si uvědomila, že tohle jako jde úplně totálně proti mně. A jako s mojí nějakou vnitřní rebelkou, která se má fakt ráda, to absolutně nemá nic společného. Takže tady to navnímání té situace mi vlastně extrémně pomohlo se dostat k vnitřní rebelce, která to sice dokáže a ukáže, ale jako v rámci sobě, že tak co teda chceš, jak to chceš a proč si to teda nedopřeješ takhle, jak to chceš. Máš z toho strach? Tak pojď do toho, Hmm. kámo, pojď do toho. Hmm. No, tak jo. Teď vlastně by mi přišlo dobrý, kdyby jsme to nějak jako zakončili, takže jsme si řekli, Mm, že budeme dneska esenční a struční. Jako něčím praktickým, že vlastně teď, když si představím, že teda to poslouchám, tak jako úplně si řeknu, no dobrý, no ale jak to teda poznám? Jak to poznám, že to jde z té sebelásky? Jo, jak prostě to vůbec s tou sebeláskou jako dělat? Jaký je ten mm, indikátor, víš co? mm. Hmm. Uh, tam je důležitý jako za mě fakt se jako zastavit a možná sdílet jako s okolím, ale nechtít jako úplně po nich jako nějaký názory. Možná si to jenom říct jako nahlas, třeba někomu do hlasovky nebo takhle. Jakože co tam máš, protože v tom ti přijdou jako hodně odpovědí. Ale opravdu vnímám jako fakt důležitý je se zastavit a udělat si takový jako průzkum toho, že proč to chci jako dělat. Teďka. OK, jasný, že to dokážeš. Vždycky. My dokážeme naprosto všechno. Jako já o tom vůbec nepochybuju. Ale je to teďka se mnou v souladu? Nebo tam něco jako, tyjo, to prostě vůbec jako se mnou nerezonuje, teďka musím jít přes sebe. Ne, nemusíš jít přes sebe. Najdi jiný. Prostě ty příležitosti tam vždycky budou chodit do toho života. Vždycky. Jakýkoliv. Ale je důležitý, na jaký příležitosti budeš směřovat tu pozornost. Protože, no, a to je přesně to, co jsem si třeba já teďka uvědomila, že vlastně vycházím z nějaké jako cykličnosti a směřovala jsem pozornost, vlastně vždycky se mi jako dařilo v rámci jako kontaktu, spoluprací, prostě fakt vždycky. Každý říká, že mám štěstí, já myslím, že to jako není úplně o štěstí, že to je fakt o tom, že já dělám jako ty kroky a potom to jako všechno jako chodí, ale ty Hmm. kroky udělám vždycky já. A jo, mám štěstí. Prostě takhle jsem se na to nastavila, že i když jsem sebevenčí, jaký tady prdící situaci, tak vždycky se to potom nějak jako vystane z toho. Ale uvědomila jsem si, že jsem pořád přemýšlela vlastně tím samým způsobem. Že jsem vlastně se zaciklila jako v té samé situaci a vždycky jsem stejně tu mysl dala, jo, tak já to vyřeším tímhle samým způsobem. Ale přitom jsem jako cítila v sobě, že ten můj vnitřní rebel se tam dere na povrch a chce jít už jinam. Prostě Hmm. jinak. Ale tam se mysl bojí, protože to nezná.
to prostředí. Takže stejně zase sklouzneš do té komfortní zóničky. A tam jako Mm. doporučuju fakt jako s někým to sdílet. S někým, kdo tě jako podpoří. Protože to je jako důležitý pro nás lidi. Nebejt na to sami. Nebejt na to sami a opravdu, ať je to kámoš, terapeut, kdokoliv prostě, kdokoliv. O kom víš, že když mu tohle řekneš, tak ti prostě řekne, tyjo, to je skvělý, jdi do toho prostě, máš na to, jakože mega tě v tom podpořím, je to skvělý. A tobě se zažehne ta jiskra, i když je to zvenčí, ale třeba si ji nedokážeš dát ještě teď zevnitř, ale ona se Mm. zažehne a ty už ji potom budeš živit. Takže prostě nebuďte na to sami. Asi za mě tak. Super. Jo, mě to teď si úplně hezky pojmenovala to, co mě k tomu šlo. Já když to jako zopakuju, ten indikátor, prostě jak poznám, jestli jako do těch kroků, který dělám v životě, jdu z té sebelásky a ze sebe, je jako zastavit se, tady padlo, říkat to nahlas, aby se člověk slyšel a v tom to buď slyšel, anebo třeba mu někdo druhý mohl dát jako nějakou zpětnou vazbu, ne úplně radu, že? A dělat si takový průzkum prostě toho života a ptát se, odpovídat si na ty otázky pravidelně. Proč? Proč to dělám? Proč mi to dává smysl? Jak se v tom cítím? Protože já můžu začít a můžu se v tom cítit dobře a to se může proměnit, jak jsi to říkala, ono se to prostě proměňuje. Mně to může přestat dávat smysl a najednou se v tom můžu cítit blbě. A já se můžu pak dál ptát, proč se v tom cítím blbě, čím to je prostě, jestli v tom chci pokračovat, jako opravdu jako dělat tu introspekci. A mně tam přišel jako indikátor té energie. Že přesně si říkala, možná zůstávám v komfortu a potom ta energie je taková jako, jo, dobrý, je to tak, jak se máš, jo, v pohodě. A nebo je tam ta jiskra, to, co si ty říkala, že jo, přesně, když jako tě někdo podpoří, jakože ty pozdílíš názor a místo toho, že druhý tomu vůbec nerozumí, protože to není z jeho světa, tak řekne, ty jo, ty to úplně záříš, jako pojď to udělat, že jo, to by mohlo být ono a ty úplně jako cítíš to oživení, tak podle mě tam poznáš, že jdeš jako hezky, že jdeš ze sebe, že tam je upřímný oživení a ta energie mi přijde dobrá sledovat si prostě u každé činnosti, co dělám. Dobí mi to energii, anebo mi to spíš vysává, anebo to je takový sousou. Takže tohle bych ještě tak doplnila za sebe. Jo, vnímejte svoje tělo. Vnímejte Tak. svoje tělo. Tak A jo. svoji energii. Tak jo. Nechci tělo, prostě vnímejte sebe. Tak jo, tak jo. Tak děkuji ti, Eli, za tady ty rebelské otázky a vidíme se příště. Ahoj. Pa, pa.